Nissana GT-R 35 s výkonem 900 koní, 900 Nm. Jedinou věc poprosím, holky, hlavně ne tady do toho prostoru, tady je sání, kdyby se nám dostala voda do sání, nebylo by to úplně dobrý. Jdeme na to! Přátelé, to vypadá, že holky asi nechtějí to auto umejt. To spíš bude taneční show tohle. Takže tady máme holku a můžeme se do toho pomalinku dát a začneme mejt. Tak co líbí? No, ty, je to flekatý, je to flekatý. I ve předu je to špinavý. Tak holky, tak co tam děláte s tím mytí? Tak přátelé, jestli to teda není dobře umytý, tak se vás zeptám, jestli dáme přídavek a umejeme to ještě jednou. Jdeme na to? Tak jdeme na to!
Tak jak se vám to líbilo?